Jsem na cestě. Odejdou a já jdu pěšky půl míle, abych prošel zatáčkou a neviněl mě, až se budou vracet. Přijíždí auto, jede opačným směrem, ale zastavuje. Je to Phil Carter, báječný chlap z toho člunu na jezeře. Stará, dobrá, poctivá duše. Upřímná a široká, jako od pobřeží k pobřeží, a s ním se veze nějaký osmdesátiletý pán, který na mě hledí a zírá planoucíma očima. Jacku, to je fajn, že tě vidím. Tohle je pan Winter, který stavil tu boudu na pustý hoře. Je to dobrá bouda, pane Winter. Jste dobrý tesař. A myslím to vážně, vzpomínám na větry, jak se opírali do střešních trámů a domeček se ani nehnul. Zapuštěný do železobetonových základů a někde 900 mil daleko otřásl zemí hrom a v milvoli se narodil nový budá. Pan Winter na mě hledí a zírá planoucíma očima a klebí se od ucha k uchu. Jako Old Connie mek, jako Friend Lloyd Wright. Potřeseme si rukama, rozloučíme se. Phil byl ten chlapík, co četl klukům do rádia dopisy. Nikdy jsem neslyšel nic tak smutného a upřímného a maminka ti vzkazuje, že je se narodil 23. srpna a je to takový rostomilý chlapeček. A tady stojí. Fil se zarazí. Něco o nějaký v ale to se asi mamka spletla. Starouš Fil z Oklahomy, kde římají čerkéští proroci. Odjíždí ve své parádní Havajské košili s panem Vintrem, celý Anthony Trollop. A už ho nikdy neuvidím. Bylo mu osma třicet nebo čtyřicet, seděl u televize, pil pivo, říhnul si, šel spát, probudil se s pánem. Políbil ženu, koupil jí dárečky, šel do postele, spal, řídil člun, byl spokojený. Nikdy si nestěžoval, ani nekritizoval. Nikdy neřekl nic, co by nebylo prostou obyčejnou řečí Tao. Projdu půl míle tou horkou rozpálenou zatáčkou slunce opar, bude to den na stopu s pražícím sluncem a těžkým baťohem. Štěkají na mě psy z farmářských domů, ale mě to nevadí. Starouž Jack a mík s kmenem na chodec šampion a svatý noci smíření se stupuje do temnot.